rodičom znamená byť naozaj vysoká kvalita mnohých schopností práve teraz tu prítomná. Byť bdelý k času, byť bdelý k deťom, byť bdelý k svojim potrebám. To znamená naozaj chcieť rásť a chcieť hľadať cesty, ako to dosiahnuť tak, aby som nebol v tlaku, v strese, aby som bol kvalitne prítomný tam, kde sú tie deti, lebo to oni najviac potrebujú, moju kvalitnú prítomnosť, a zároveň kvalitne prítomný pre to, čo treba okolo urobiť. A to je ale nové v celom vývoji ľudstva. Máme väčšiu kolónu, mama. To už máme za sebou, to je hotovo. Já mám na koláčovým grafu znázornit to, o co šlo v práci dřív a o co jde dneska. Tak jak byste to udělali? No, tady jako v tomhle prostředí. Ano, samozřejmě. O to, abyste uspěli v práci, tak člověk potřeboval poslušnost, píly a rozumové kompetence. Teďka, když jsme se posunuli do toho 21. století, podnikatel si může spoustu těchto kompetencí koupit kdekoliv jinde. A daleko důležitější začínají být tři další věci. Iniciativa, tvořivost, což je taky strašně důležitá věc. Řekl bych podobně silný put jako milování. S kým se rozdělíš? Schválně, Valinko. Jajkem s tebou a s Tinkou a já. A jak bychom to mali spojit k pedagogice, tak vlastně je důležité, aby toto vášeň, tvorivosť a iniciatíva už boli v učiteľoch v súčasnej doby. A v škole by mali byť najkvalitnejší ľudia v spoločnosti. Ja sa mám mozzarelli hodne. Učiteľia by mali byť tí najviac rozžiarení a so záujmom na svet ľudia, pre ktorých je svet veľmi zaujímavý a každý ten deň. A takýchto ľudí okolo detí by malo byť stále čo viac. Hele, máš za sebou ovečku? Ta je hruňatá. Palču a jiný děti to tady tak baví, že ani nechtějí chodit domů. A když jsem přemýšlel o tom, čím to je, tak jsem došel k závěru, že je to tím, že tady dělají lidi, kteří tu svoji práci milujou. Milují svý děti, přijímají takový, jaký jsou. A co mi přišlo hrozně důležitý, je to, jak se cítí Valča, tak se pak cítí celá naše rodina. A že ten její pocit dominantní ovlivňuje ta školka. Pěkně, aby Bocháviček byl pěkně kulatý. Tak, já Bartíkovi. Bartíček Větulince. Pekař peče housky, už dibuje kousky. Pekařka mu pomáhá, už dibují oba dva. My věříme, že jsou lidé výše postavení a níže postavení. Malým dětem od malička vysvětlujeme, že jsou nikdo a teprve potom, co to daleko dotáhnou, tak budou někdo. Teprve potom si s něma budeme moct popovídat jako rovnej s rovným. Do té doby jsou v pyramidě pod námi. Že my používáme slovíčko šťastný, ale myslím, že šťastný člověk je člověk, který je v souladu se svým vnitřním nastavením. Člověk rovnej, který zná svoji cenu, který se ani ne podceňuje, jak to bývalo v mý generaci a je, a ani nepřeceňuje, jak to často bývá u těch mladších lidí. Řekl bych, že to nejpodstatnější je, aby se člověk naučil znát svoji cenu. A proto mi došlo, že prostě se musíme věnovat výběru školy víc než čemukoliv předtím, že prostě potřebujeme najít školu, kde se ta Valča bude cítit dobře, kde bude šťastná, kde prostě vykvete, tak jako kvetla tady v té školce. Opravdu vybrat si tu správnou školu pro to svý dítě je prostě přijde to klíčový, jedno z nejdůležitějších rozhodnutí mýho života a pravděpodobně nejdůležitější za tím, co jsme v životě udělali. Chtěla jsem naše děti v 6 letech předávat někomu, kdo by je měl tvořit, předělávat a tak. Pamatuju si ten pocit, prostě, kdy mi vzali tu chuť do toho sebevzdělávání, kdy jsem se přestala ptát a zajímat se o to, proč jsou věci tak a proč se něco odehrává nějakým způsobem. Já teprve teď v dospělosti zjišťuju, jak ty vlastně věci souvisí. Aha, ono je to takhle. A proč jsem se to nedozvěděla kdysi?
Nebo proč mi to neřekli tak, abych to aha řekla? Ve škole na prvním stupni, když to dítě tam jde na 4 hodiny, tak ta učitelka za ty 4 hodiny se tomu dítěti, intenzivně tomu jednomu dítěti, věnuje zhruba 7 minut. No, něco takové to je, no. Tak já jsem řekla, a z toho je ještě otázka, jestli těch 7 minut to dítě zrovna jako má chuť vnímat. Ano, takže tohle byl pro mě takovej jeden z hlavních argumentů, proč jsem nechtěla dávat děti do školy kvůli 7 minutám a oni tam stráví pak půl dne. Když jsme se učili, pak jsem jela na klavír a Sára na kytaru. Poznali jsme Montessori pedagogiku a Waldorfskou pedagogiku a absolvovali jsme kurzy kritického myšlení a typologie a ze všeho, s čím se setkáváme, si můžeme vzít úplně cokoliv chceme. Co vás napadne k tématu hory? Nic. Cokoliv. Uděláme si myšlenkovou mapu, jo? Hory. No, takže to zkusíme, jo? Tak vznikla mezi horami hluboká údolí. Šlo by to? Ne. Nešlo by to? Ne, šlo. Argument, proč jsem vůbec vyhnout škole, aby jsme ochránili děti před hlavně jako negativníma věcma, jako je šikana prostě. Propadání takovýmu tomu konzumu, přesně té průměrnosti, tomu, že jsou pak z lidí ty ovce, který, že jsou všichni stejní. Jsem moc ráda, že jste vymysleli i otázky a že vás taky zajímá něco se dozvědět ještě víc. Já býval takový jako skeptik, že prostě škola je taková ta, kterou jsem prostě prošel a úplně jakoby nejvíce mi nabízelo založit školu. Jako tak jsem napsal do blogu, chceme založit svobodnou školu, hledáme parťáka a neměli jsme nikoho, s kým jsme se do toho mohli pustit. Jo. Vždycky je důležité mít nějakou tuhletu podporu, no. Že člověk ví, že v tom jako není sám. No. Jako sami to někdy tam v obyváku, jsme se prostě neodvážili, tak to pak začali hledat školu. Hodně důležitý parametr pro nás bylo to, aby ta škola byla blízko, aby jsme do ní ideálně mohli chodit pěšky, jo? Nebo aby tam byla určitá pravděpodobnost, že tam budou chodit lidi, kteří bydlejí kolem té školy. Dobrý den! Snažili jsme se tady najít školu, která by nám teda byla blízko a zároveň, která by respektovala toho člověka. Tak jsme se dostali i sem do Angela. No. To byla jedna ze škol, snad jediná, kde jsme se nebyli podívat na výuku, protože jsme se přihlásili pozdě. Možná, kdyby jsme to udělali, tak by to možná dopadlo jinak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. To hlavní, co jsme ve škole pro naší Valču hledali, bylo to, že ta škola, ten učitel, dovede respektovat toho jednotlivce, takovýho, jaký je, a pomůže mu tu jeho výbavu najít a využít. Role učitele se mění, že už to není takovej ten, ta chytrá hlava, která to sype do dětí a děti se pak prostě třesou, aby to opakovali, ale že to spíš takovej, přijde mi facilitátor nebo jako letecký dispečer, který prostě se stará o to, aby ty letadla prostě přistály a aby každý si lítal svým způsobem, jak to prostě tomu dítěti sedí. Co nám vzniklo za slovo? Verčo, proměny. Co si pod tím představíte? Jako absolvent tradiční školy, kde hlavní způsob komunikace bylo poslouchání, to znamená být ticho a pak ve strachu tam něco jakoby odpřed říkat, tak mě úplně nadchává, že ty děti tady se učí naslouchat, že se učí konverzovat a že se učí prezentovat. Modní obletňali kůži, oděvili z kůží. Nemluvte mi do toho, Filipe, klidně povídej dál. Filipe, prosím, chviličku si odpočiň, za chviličku se vrátíš k práci. Lukáši, povídej. Ovci měli náboženství, že byly tlustý ženy. No, museli být tlustý, ale ženu, a proč zrovna ženu? Aby mohli mít hodně dětí. A k čemu byly dobrý ty děti? Bolovnici, výborní. To, že jsme vybrali školu na Beránku, tak myslím si, že tam jsou 2 důvody. Za prvý bychom to měli mít 15 minut pěšky a pak nám to tam chemicky, jakoby vztahově, pocitově sedlo, tak nějak jako na první dojem okamžitě. A Valča, tak jak ji znám, naše je jako velmi nesoutěživý dítě a když s ní někdo začne soutěžit, tak ona se jakoby vypíná. Tak jsme hledali místo, kde prostě spíš je spolupráce než soutěž. Okay, yeah.
Jestliže to v naší škole vypadá jako na hřišti, kde se hraje bez pravidel, tak to tak úplně není. Paní Montessori chtěla, aby děti se cítily svobodně, to znamená, aby si vybírali, kde, kdy, s kým a na čem budou pracovat. Není to ale o tom, že by si mohli vybírat vždycky za každých okolností a pořád. Některé dítě s touto svobodou pracovat umí, některé s ní pracovat neumí, že jo, děti? A to, které s ní pracovat neumí, tak to má svobodu omezenou. Kdybych měla vyjmenovat můj cíl, tak určitě je to spokojené dítě. Určitě je to svobodné dítě. Určitě je to dítě, které je schopno si přede mě stoupnout a z očí do očí mi říct, proč nemohlo něco udělat a nebálo se. Určitě je to dítě, které umí spolupracovat. Určitě je to dítě, které umí dodržet termíny. Určitě je to dítě, které je schopno odevzdat svoji práci v té nejlepší kvalitě, které umí. A určitě dítě, které, když odevzdává tu práci, tak je si vědomo toho, že bude pracovat ještě s nějakou chybou. A že s ní bude pracovat ne s tím, že teď se začnu klepat, že jsem udělal chybu, ale protože ta chyba je v pořádku, může se stát. A pokud jsem to odevzdal tak, že jsem dělal všechno, co jsem uměl, tak ta chyba není chybou v pravém slova smyslu, ale je pomocníkem. Určitě. Tady právě vidíš, že tenhle ten typ škol staví hodně na tom, že si děti dělají, co chtějí, do určitý míry, v rámci daných mantinelů. Jestliže oni tohleto mají od malička, že se učejí nakládat s touhletou svobodou, s tímhletím typem svobody, tak pak, když přijdou do zaměstnání, to je přesně to, na čem stojí nová práce. Já jsem žil v tom, že valná většina škol vychovává poslušný, nesamostatný zaměstnance. Poslední půl rok mě přinesl do života tolik příkladů škol, i státních, velikých, sídlišních, jako je ta naše, kde vyrůstají svobodný, samostatný, dospělý bytosti, které se sami dovedou rozhodnout o tom, co udělají se životem, jestli budou pracovat, co budou dělat, s kým, že si prostě sami dovednou rozhodnout o své existenci.